Tak jak pak se máš, Sejlemku? Babička May ti přinesla hrozně dobroučké kočičí pamlsky. Oh, děkuju, drahá. Fajn. Ty mluvíš, Sejleme? Ne, to jsou první příznaky demence. Oh, už jsem se lekla. Je tady příšerně. V takových podmínkách přece nemůžou pracovat. Ale prosím tě, jim to nevadí a nemají na výběr. No tak, Žanet, nejestyni tě. Fajn. I dělníci mají svý práva. No tak, děvčata, vzepřete se tomu. Stávkujte, braňte se. Docela dobrý pokus, Roxy. Ale oni se odtud nehnou. Sebrala jsem jim berle.